Dan Kalousek, dirigent našeho divadla. Dane, ty jsi Beran. Jsem Beran. Tak Beran, je to opravdu tak jako tvrdý, jakože je to urputný, ne. Mně nepřipadá jako urputný, obzvlášť když vedeš celý orchestr. Těžko říct, můj vztah k astrologii se limitně blíží nule, což je trošku v kontrapozici tady s tím naším rozhovorem, ale v každém případě, to trochu, co vím o astrologii, si myslím, že souzní s tím, jaký má být údajně Beran, a to je, že jsi za svým, tak já si myslím, že za svým si jdu, ale doufám, že to nedělám urputně. My tady vždycky si takhle přivodíme ke svíčce. A ametist, jaspis, růženin jsou kameny s tobě jako spojenci. A vůbec jaký máš vztah ty třeba ke kytici? Jako rád dáváš kytky, nebo? Já v každém případě, ano, kytky mám rád, vlastně preferuji květiny, které vydrží, to znamená, jsou v květináči a na volné přírodě, nicméně naděluji květiny, řezané, taky rád. Ono to letos vyřeší. Jasně, to perfektní. Dane, ale ještě jedna věc, kterou bychom chtěli vám sdělit, protože celá tahle kolekce od Carmen Flory se vlastně trochu pojí z Věrokruhu k Velikonocům a jsme u velikonočního koncertu Městského divadla Brno. Prosím, pozvi nás. Já bych rád pozval diváky na 2 naše velikonoční koncerty. Jeden se koná v pátek 18. dubna, druhý v sobotu 19. dubna. A na to se mohou diváci, respektive posluchači těšit. Určitě na jedinečnou symfonickou hudbu, k tomu na výjimečnou taneční a vizuální show a především na orchestr Městského divadla Brno ve svém velkém obsazení. Pod vedením Dana Kalouska. Přátelé, přijďte na velikonoční koncert věnovaný z Věrokruhu. Právě proto jsme tady s touhle krásnou kolekcí Carmen Flory. Děkujeme, Dane. Já také děkuji. Uvidíme se na velikonočním koncertu.